Jojo, Klukanek tady a já vás jdu dnešního nového videa a lidi v dnešním videu jsem se rozhodl, že asi tak nějak půjdu ven, protože je tam zase hezky. No a jak jsme minule prozkoumávali tady tento lesík a tam jsme jako něco našli, ten slizový svět, tak mě napadlo, že bychom mohli zajít do dalšího lesa, který se nachází kousek odsud, je přímo tady za Dalovým domem. No a prozkoumáme i ten les. No ale lidi, ještě předtím, než půjdeme prozkoumávat, tak bych vás poprosil, abyste určitě zanechali odběr se zvonečkem a like na tomto videu, protože je to zadarmo, můžete to kdykoliv zrušit a neskutečně mě to podpoří. Taky se určitě můžete podívat na můj Instagram, který máte buď v popisku, anebo sám právě teď zobrazil na obrazovce. A také mám členství, ve kterém je spousta super výhod, takže se na něj určitě podívejte. No nic, nebudu to obkecávat, jako teď máme 2 hodiny odpoledne, jako vždycky, tady nic v Českách nemám. No ale já už radši půjdu dolů, abych to tady neobkecával, no a jdem tam. Tak, no to je krásně, jako vždycky sluníčko na nás krásně svítí ze zhora, no ale vypadá to, že Dalo ani tak nejsou doma, ani Noobík není doma, nikdo není doma. Tak to je jako fakt divný. No, nebudu to přecházet přes přechod, takhle kolem policejní budovy, no a jdu tam. Jo, tady máme Anču, ale ta Anča vypadá nějak divně, nějak nemluví nebo takhle, to je divný. No, to je jedno, tak vejdeme tudy, no a co je tady, o, počkat lidi, co to tam je za dům? No lidi, všimli jste si někdy toho domu, jak jsme tady třeba skákali ten parkour, takový divný dům, počkat, já k němu půjdu blíž. Co to tady je postavený? To je nějaký takový malinký domeček a uvnitř je, oni jsou otevřené dveře, tam je nějaká slípka. A tady je nějaká postela, nějaká čestka, tak lidi, já se na to půjdu asi podívat. Tak, vejdu sem, no a tady je jako postel, na které se spí, jako tady by se spalo hodně dobře, tady by se spalo hodně dobře. No ale to nás nezajímá, potom už je to jenom nějaká čestka, a je tady napsané pomoc, tak... Podíváme se na to lidi, tak já to začnu číst. Pomoc, unesli mě. Nacházím se v Creeper jeskyně kousek odsud. Baby Creeper. No tak lidi, někdo unesl Baby Creepera. No a my ho asi musíme teď zachránit, jako ty Creeper jeskyně, to jsou celkem nebezpečné jeskyně. A sám bych to určitě nezvládl, takže si musím někoho zavolat na pomoc a já přesně vím, kdo to bude. Tak, doufám, že jako někdo je doma, nebo takhle, jako, myslel jsem tady Anču, že to, jenomže jak ta Anča nemluví, hej Ančo, mluv, halo, Ančo, ona se na mě jenom takhle kouká, jak se můžete podívat, no to je hrozný, no tak já tady zaběhnu, je tady někdo, halo, je tady někdo, o, počkat, kocorku, co tam děláš nahoře, pane bože, jo, klukanku, čau, jo, čau, jak jsi se dostal, prosím tě, tam nahoru, Já sám nevím, ale. Já, no prosím tě, skoč to dolů, já potřebuji tvoji pomoc. Ježiši, ty jsi skočil. Dobrý, pohodě, úplně jo, pohoda. Dobrý, hele kocorku, já potřebuji pomoc od tebe. A s čím chceš pomoc? Normálně, někdo unesl Baby Creepera, pojď za mnou. Já jsem našel totiž Baby Creeperu v domeče, který se tady prostě nějak zjevil. A někdo unesl do Creeper jeskyní. No a teď jako, Jdeme zachraňovat někoho, jo, no, tím pádem. My ho musíme zachránit. Podívej, vidíš ten dům? Jo, jasný. No, tak tam bydlí, no a... Zjistili, že ho vlastně unesli, nebo... Cože? Jako, zjistili, že ho unesli. No tady je napsané, to je napsané tady v knize, podívej, tady máš knihu, podívej se do ní a vidíš, tam Baby Creeper psal, že ho někdo unesl, nebo že ho to asi psal těsně předtím, než ho někdo unese. To bylo dobré načasování asi, takže ještě, že to napsal, jsme asi nemohli zachránit. No právě, no tak já si myslím, že jako mohli bychom tam asi jít, no ale lidi, my si dojdeme pro nějakou výzbroj, no a potom se vám ozvem. Tak lidi, my už jsme si teda vzali tu naši výzbroj, jak se můžete podívat, máme tady kamenné meče, pro které jsme si došli, no a já bych tečel kocourku, ty tady prosím tě nelej. No a jdeme malo tam. Spalo, no. No jo, no, ale ty Creeper jeskyně, já myslím, že jsou někde tady, když půjdeme tudyma, tak tam někde by měly být, ale nejsem si tím úplně jistý, dlouho jsem tam nebyl, jako fakt dlouho jsem tam nebyl. A na videu jsem tam lidi nebyl ani jednou, takže hej, ale jo, už to tady vidím, tady je asi ten vchod. Jo, no ježiši Kriste, no. Tak jeli, jako, já jsem statečnější jak ty, tak já jdu první.
Ale počkej, ty jo, jak statečnější to, já jsem tady statečnější. Ale... Tak počkej, já tu zasnu a uvidíme, jak budeš statečný. Ježiš, nezasínej tady, pane bože, ne. Ne, to nedělej, ach ne? Jo. Tak nic, no, tak tady zase lidi, ale ještě předtím, než dojdem tam dolů. Tak, lidi, na tomto videu zanechejte takových 850 lajků, já si myslím, že to úplně v pohodě zvládnete. No nic, kocoure, tak pojďme tady dolů. No okay, a okay, já ti provedu. Počkat, co to tady je? Tady je nějaký... jsou nějaké vlny. Jo, tady počkat, tady je baby creeper, hej, baby creeper. Baby creeper. Čusán, bracho. Počkat, on s náma nemluví, on asi, asi neumí mluvit, nebo jako nemluví. Vypadá uraženě celkem. No právě, hej creeper. My ho musíme nějak osvobodit, ale jak to tady funguje? Já tady vidím, že tady je nějaký... Tady je nějaký nějaká zelený, vlna. Potom jo, zelená vlna, modrá vlna a ježiš, já neumím ani říkat barvy. Zelená, červená, modrá, chápem jo, se, jo, ne? dobré. No, jako mě lidi napadlo, že možná my ty vlny musíme najít a potom je dát tady do toho, do těch jako rámečku a tím, jak tady je ten redstoneový ten, tak to otevře tu bránu, takže já si myslím, že to tak funguje, lidi. No ale, tak asi bychom se na to mohli vrhnout, ne? Jako mohli bychom jako jít, asi jo. Mohli bychom jít hledat, tak pojďme. Tak já půjdu hned za tebou. Tak, první musíme jít asi tady, ne? Tak zkusíme jít tu, no. Co je tady? Ježíš, tady je lava, no. Počkej, tady jsou nějaké... Tady jsou dveře, tam se nedá jít, to je asi jenom východ. No já nevím, jestli se mi chce skákat tady do lávy, jako co já nevím. To jenom nabejtí a potom tam spadnem do... Ale tak víš co, zase je celkem známo, když jdeš do lávy, nebo skočíš do lávy, takže pod ní je celkem jako často voda. To je pravda. Ještě k tomu, když jsme někde tady teď u creepera, já nevím, co to tady vlastně je za obytnou zónu, jo, ale... No, právě. No víš co, že ještě jenom jednou, hop, já jdu, ne, já uhořím, ne! Já jsem se zrovna rozhodně. Jo, dobré. No takže lidi, na poprvé se nám to nepovedlo, ty jsi takovej. Tohle je úplně na hovno. A jdeme opatrně. No, já jsem mrtvý. No a tady je ta zelená vlna, ale... Jak se tak koukám, tak tam se za ní nejde dostat. Počkej, jak to, že to nejde? Tu je ještě jedna, aha. A tady ne, ještě, a tady. Počkat, a ještě tady je. A počkat, a jo, k ní se dá dostat, tady tak počkej, tak já ji vezmu. Tak znič? Jo, tak máme ji, no a teď asi potom žebříku nahoru, jo, a už chápu, že tam byly ty železné dveře, lidi, tak to je jako zajímavý, no ano, tady nima vyjdeme ven. No, skočíme si máme... to ještě jednou? Ne, pane bože, už tam radši, nebo víc, co, počkej, tak jo, tak pojď, tak jdi. Okay. Tak jdi. Prčic. No, a uhoří. No takže lidi, než tu doběhne ten kocur, tak já už tady dám tu zelenou vlnu, no a máme jednu ze tří vln. No ale kde on je? A jak ses tu zjevil? Kde ses tu objevil? Já jsem rychlý. Jasné. No, tady máme toho baby creepera, no ale já si myslím, že bychom se mohli jít vrhnout na další vlnu. A to bude červená. No tak já myslím, že bychom se na to mohli jít vrhnout. A co tady je? O, tady jsou pigmeni! Tady jsou pigmeni! O můj bože! Neumírej! Ne. Dobré. Dělej. Máme, to dáme. To dáme v pohodě. Ne, to nedáme! Uteč! Jo, já jsem tady. Já je zabiju. Dobré. Tak tě musíme zachraňovat. Ale jsi jak za to musíš? Já mám, no ale... A dívej se, mi z nich padlo. Ukáž? Takže já se můžu dostat zpátky potom. Jo, tak to je super. No ale hlavně je tady ta červená vlna, tak tu rozbiju. No a lidi, máme další vlnu. No a myslím si, že ji můžeme dát teda tady. Takže jo, já ji tady dám. No a už nám chybí jenom poslední vlna, on se tady takhle smutně to. No a lidi, my jdeme na poslední vlnu. No tam tak lidi. Je ta modrá vlna. Fakt? A jo, tady je nějaký parkour, no tak lidi, tenhle parkour ale vypadá jako... Celkem zajímavé, že jo, kocorku, no. Já jdu na to, takže já to jdu proskákat takhle, no, zatím je to primitivní, teď do té vařící vody. Takhle bych, abych se tam neuvařil. No a teď tady, no, tohle byl těžký skok, ne, já hořím, ne. Čusán. No takže lidi, teď už to snad zvládneme, zase na potřetí všeho dobrého.
No a kocourek to teda dává, kocourek si teda jede. No a já tohle už musím dát taky, teď jsem to dal, výborně, a teď toto. Ne, no tak teď to bylo těsný, a teď toto, tak tohle je jednoduchý, že? Ne! No tak kocourek mě tady takhle vyprankoval, že? Ty jeden prolhanej, kocoure. No ale tak pojďme, máme tu vlnu, no a půjdeme osvobodit teda toho baby creepera. Je to tak? Tak, tady je nějaká protáhlá chodba, že? Tak, takhle. No a kocourku, dej to tam a já myslím, že by se to mělo otevřít. No a zničilo, a jo, zničilo se to a osvobodili jsme toho teda baby creepera, no pojď sem, no nazdar. No, tak my jsme teda osvobodili toho baby creepera, ale lidi. Jak to budeme dělat? Cože? Co jsi říkal, pane? Ne, co děláš? Nebij ho, pane bože, no ještě, že se netrefíš do ní. Ale kocourku, já si myslím, že to by bylo jako všechno pro toto video, co ty myslíš? Já si myslím, že asi ano. Hele, takže jo, takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě zanechte odběr se zvonečkem a like na tomto videu. Je to zadarmo a neskutečně mě to podpoří, takže tak. Taky se můžete určitě podívat na můj Instagram a hodit mi follow, teď by se vám měl zobrazit na obrazovce. No a taky mám členství, ve kterém je spousta super úrovní a spousta super výhod, takže pokud chcete, tak se na něj určitě mrkněte. No nic, nebudu to nadále ukecávat, se mnou ve videu byl Kocourek, jeho kanál máte v popisku, určitě se tam mrkněte. A jo, zatím čau čau. Čau.